Čau přátelé, vítám vás u druhého dílu Jak postavit T-Gauge panel. Tentokrát se podíváme na to, jak se staví stromečky a domečky. Takže máme tady pár materiálů, já vám je za chvilku ukážu více zblízka. Tyhle materiály jsou k tomu opravdu potřeba, z ničeho jiného to totiž nevyrobíte. Aspoň podle toho postupu, co vám budu ukazovat já. Takže začneme se stromečkama. Takže, abychom si vyrobili takovýhle krásný malinkatý stromeček, tak budeme potřebovat tyhle materiály. Tak. Budeme potřebovat lepidlo, já používám klasický Herkules, jo. Potom nůžky, drátek, potom barvu SM 381, jo, od Revelu. Potom budeme potřebovat dvě takovýhle vatičky. To jsou najemno nasekané vatičky různých zelených odstínů. Nevím, jestli to tam přesně bude vidět v tom videu. Jo, je to jeden druh vatičky, taková jemná, a pak taková, dalo by se říct, hrubozrná. Jo. Tak. No, pak budeme potřebovat hajzl papír. No a samozřejmě štětec. Ten bude potřeba. No a úplně nakonec budeme potřebovat i matný průhledný sprej, abychom to zakonzervovali. Tak a potom si ukážeme, jak vyrobíme borovici. No, takovouhle borovičku. Tak. Na tu borovičku my budeme potřebovat železný drátek, potom takovouhle mechovou substanci. No, to se dá koupit i v papírnictví v podstatě. Je to jenom sušený mech, který si zachoval svoji zelenou barvu. A nebo je dobarvovaný, Bůh ví. Tak, k tomu potom budeme potřebovat takovýhle speciální nástavec na vrtačku. Když se na to podíváte, tak ten nástavec, když se to zaostří, ten nástavec vypadá jenom takhle, jako šroubek nahoře. Jo? Já vám ukážu k čemu potom. Tak, potom vrtačku teda, potom zase toaleťák, pak dvě barvy. Všechno jsou to prosím vás matné barvy, jo? Ne lesklý, protože stromy se neblejskají taky. Takže první je matná 35, taky od Revelu. Druhá je matná 84, taky Revel. No a nakonec samozřejmě zastříkat to tím bezbarvým matným lakem. No a vlastně ještě jsem zapomněl, velice podstatná věc je třeba kus polystyrénu nebo dřívka, kam si to potom také zastrkáte jeden stromeček hotový vedle druhýho, abyste to potom mohli naraz všechno přestříkat. Takže jdeme na to. Takže první věc, kterou uděláme, je, že si vezmeme ten měděný drátek. Z toho měděného drátku si budeme odstřihávat zhruba po dílce plácnu 5 až 6 cm. No, dejme tomu, že je to zhruba takhle. Takže 1, 2, uděláme si jich 6 těch odstřižků. 2, 3, 4, je to sraní, já vím, 5 a 6. Tak, vida, bychom měli. Teď si těch 6 drátků vezmu, srovnám si je do ruky. A koukám, že jsem spíš udělal na menší stromek, no, že je to spíš 5 cm než 6. A to nevadí. Stromy taky nejsou v přírodě stejně velký.
Tak, takhle si je srovnám. A teď je přehnu v polovině do Včka. Jo, všechny. Takhle je přehnu. Teď si to tady vezmu a zakroutím. A točím a točím. A točím. Tak. Tohle nám z toho vznikne, jo? Doufám, že to tam jde vidět. Tak. Teďkon z tohohle já si vezmu takhle pár těch větviček, trošku to odtočím a vezmu si některé ty větvičky takhle ven. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, šestá. Mělo by jich být 12. 7, 8, 9, 10, 11 a 12. Super. Jo, také to vypadá trošku zvláštně, ale stačí jenom ty větvičky trošku ještě prodloužit. Tak. Teď máme teda tohle. A z tohohle my uděláme, nebo s tímhle my uděláme to, že si ty větvičky nějak různě poohejbáme. Takhle do takového Jčka jakoby. Tak. Je to zdlouhavý proces. Ale na konci to za to stojí. A ono se to trochu bude spílat. Asi spíš hodně využijete i nehty na to ohejbání drátku, protože je to tak jemný, tak malý, že opravdu jako s bříškama prstů tady moc nenaděláte. No vida, a máme takový malý stromek, jo? Ještě trošku poupravit. Tak. Tada! A je to. Takže první krok bychom měli. Teď se podíváme na ten druhý. Druhý krok. Vezmeme si barvu SM381 od Revelu. Otevřeme si ji. Samozřejmě ji musíte proklepat předtím, jo? Já už jsem si ji proklepal. Tak. A teď tak hezky lajdácky vezmeme ten stromeček. Trošku to zmáčkneme ještě, aby se nám to tam nešlo. No a omočíme tu korunku toho stromu takhle celou do té barvy. Hotovo, jo? Super. Tak. To byl krok číslo 2. Dalším krokem je vzít si Herkules nebo jakýkoliv jiný disperzní lepidlo. Otevřít. Tak. Ale uděláme to takhle, já si to naleju sem. No, vidím. Tak. A teď vezmeme ten stromeček. Pomočíme tu korunku do toho lepidla. Jo, snažíme se nenamočit ten kmen, ale jenom tu korunku. Tak trochu okapat. Ještě. Tak. Teď si vezmeme tohle, hodíme to dovnitř. Něčím to také krásně přikryjeme a uděláme. Tak. A teď budeme hledat
tady je. Oklepáme. No, vyjde. To je první fáze. Tohodle z toho zazeleňování. Tak. Potom můžete vidět, že tady ten rozdíl vlastně mezi tím hotovým, který je tenhle, a tímhle je takový trochu rozdíl, řekněme. Jo, tady jsou totiž použitý dva druhy toho namletého materiálu a tady jenom jeden. Vypadá to ještě dost jako uměle, řekněme. Nevypadá to pěkně. Takže my, pokud chceme dosáhnout nějakého opravdu pěkného výsledku na těch stromečkách, tak zapomeňte to fakt dobře očistit. Tak si vezmeme štěteček a naťupkáme si jenom na některých místech, tam kde vyčuhuje ten drátek většinou, tak si naťupkáme lepidlo. Jo, stačí malinká kapka. Nemusíte to přehánět extra. Většinou je to na těch vyčuhovacích místech. Čím víc toho bude, tím to bude potom vypadat i líp, ten stromeček. Takže klidně to omatlejte co nejvíc, ale pozor, ne celý povrch, ne celý povrch. No, tady to ještě může být. Tady. Tak, a proč jsme to dělali? No, proto, aby jsme to praštili do tohohle. Tak, dovnitř. Zasypat. Tak. Zase si vezmeme ten polystyren, trochu s tím zatřepem. Stromeček najdem. Oklepem. No vida. Tada. Dobrý. Hele. Ten se docela poved, ne? Vidíte, je to jednoduchý. Ono samozřejmě, až to lepidlo zaschne, tak to nebude tak světlý, jo? Tak, jdeme na další krok. A tím bude kmen. Potom, co nám to uschne, to zelený nahoře, na té koruně, tak si vezmeme tady papír, toaletní. Je to jenom jednovrstvej recyklovaný toaleťák. Jo. Proč jednovrstvej? Protože s dvěma vrstvama se pracuje prostě blbě. Oddělovali by se od sebe a to nechceme. Takže já si tady utrhnu kousíček na ten kmen. Protože z toho uděláme kmen. Takhle ho vyžehlíme mezi prstama, aby ztratil ten svůj vzor. No, teď můžeme vidět ten rozdíl. Tak to vypadá vzorovaný a takhle bez toho vzoru, jo? Je to lepší. Tak. Veškerý tyhle ty ostrý hrany, co tam jsou, tak to všechno odtrháme pryč. Protože v přírodě žádný ostrý hrany taky nejsou. Tak. Jo, tohle je to, co my chceme. Tak, teď si vezmeme zase štětec. Močíme. A vezmeme ten stromek a ten kmen takhle omočíme
tom lepidle, jo? Tak. No, někomu se to může zdát jako prasárna, ale věřte tomu, že je to fakt malý. Tak, a teď na to namotáme ten malinký kousíček hajzl papíru. Tak, točíme. To lepidlo se prosákne do všech vrstev toho zatočeného papíru a slepí všechny ty vrstvy k sobě. Tak, teď to trochu poupravíme. No vida. Jo, máme to. Máme kmen. Ještě ho budeme barvit. Tak. A na to, aby jsme ten kmen obarvili, si vezmeme zase opět tu samou barvu, kterou my jsme dělali ty větve. Jo, tu korunu. Takže protřepat. Tak, otevřít. Tak. A vezmeme si nějaký štětec malý. Tak. Já mám štětec. Tak a nabarvíme to. Pěkně opatrně. Zkontrolujeme. No vida. Hele, a stromeček je na světě. Samozřejmě až ta barva zaschne, tak bude matná, jo? Taky můžeme vidět porovnání, kdy tohle je matný, tohle je ještě lesklý. No vida. No a pak už se to jenom přestříká bezbarvým lakem. A teď si popíšeme, jak vyrobit borovici. Jo? Takovouhle krásavici. Tak. Nejprve si vezmeme ten železný drát. Odmotáme se z něho. Já jsem to taky už nedělal dlouho, tak doufám, že nebudu říkat nějaký kraviny. Takže. Jak to tak může být dlouhý? Takže zhruba. Dejme tomu, že je to 10 cm, jo? 10 cm. To si ustřihneme. Tak. Teď si vezmeme ten drátek. Zase ho přehneme na půl. Dole si necháme trošku větší tu základnu, jo? To účko. A teď to bude hodně napínavý. Protože si vezmeme tuhle věc, to je ten mech. Trošku ho rozdrobíme, rozmělníme a zjistíme nějaký ty velký kusy, kde se nacházejí. Rozmělnit. Tak třeba tohle je takový pěkný kousek, jo? Takový monolit. Ten my můžeme vzít, snad se to povede. A protože borovice mají to listí, ty větve takhle nahoře, tak to budeme dávat pouze jenom takhle od té půlky vejš. Tak, jedna část, natlakujeme to tam trošku, vůbec se toho nebojte. Druhá část. Tak já myslím, že je to dostatečný, jo? Tak. Vezmeme si kleště. Ty jsem v úvodu neříkal, že je budeme potřebovat, tak se omlouvám, ale budeme je potřebovat. Takže máme kleště, máme tohle připravený a teď si vezmeme ještě vrtačku.
Přepneme si to na low, na nízký otáčky, jo. Do ní si zandáme ten náš úžasný nástavec. Tenhle. Tak a teď uvidíte proč. Vezmeme si ten stromek. Koukám, se mi to trochu rozletělo, tak znova to tam nandat. Jako je to fakt hrozný sraní, já vím, no. Tak, tady si to chytneme za ten hořejšek, těma kleštěma. Držíme to co nejpevněji. Tak. Tady to takhle do toho trefíme a zkusíme štěstí. A musíte být trpěliví. Pak to dotočit rukou. No, paráda, hele, ty vole. Super. Krásně se to tam chytlo, jo? Trada. Paráda. Teď to pustíme. A vyzkoušíme, jak to tam drží. Asi dobrý, hele. Nůžky. Ušmikáme to trochu do nějakého tvaru toho stromu. Nebojte se toho ustřihnout trochu víc, jo? Nezapomeňte, že je to fakt malý měřítko. Takže když tam toho zbyde málo, tak nevadí, protože je to prostě malinký stromeček, že jo? Pro nás. Jinak, kdyby tohle bylo ve skutečnosti, tak by to bylo vysoký, no, počítám tak 10-15 metrů určitě. Bez prdele, jo? Tak, hele, tady máme nahoře takovou tu šťopku, ten zbytek toho drátu. Takže ten odstřihneme pryč. Cvak. Jo? Bomba. Tady to si tam buď můžete nechat pro lepší zakotvení, ale já to spíš takhle splácnu vždycky. No, protože bych proto musel dělat moc velkou díru potom do toho polystyrenu, a to taky není úplně super. Hele, a hezký stromeček, ne? Tak, teď stejně jako u toho prvního stromku si vezmeme hajzlpapír. Vezmeme si tak nějak poměrnou část k té vejšce. Můžeme i víc, jo. Lepší je mít delší ten útržek, než kratší. No, tohle je hodně dlouhý. Tak, vyžehlete to zase mezi prstama. Byly období, když jsem dělal stromky na větší měřítko, že jsem normálně ten toaleťák vzal, postříkal ho vodou a normálně ho vyžehlil žehličku. Taky to šlo. Jo, to bylo, když jsem třeba dělal stromky na N-ko. Na měřítko 1:160. Tak. Zase vezmeme si lepidlo. Natřeme to. Jako nebojte se dát tam víc toho lepidla, jo? Ono to nebude zase taková tragédie, protože ono to hodně vsákne ten papír. Tak. Plesk to tam. A můžeme... No, hovno, slavný soude, vole. Tak. A můžeme točit, buďte opatrný, protože to je fakt voser. No, vede. Se nám zachytila
větev. Nechcem úplně. Kurva, no to je krása, ne? Ty bláho. Trada, super. Máme základ toho stromku. Tak. Teď si vezmeme tuhle barvu. Matnou 84 od Revelu. Doufám, že to nebude braný jako neplacená reklama, nebo co. Bych nedostal ban. Tak. Vezmeme si tu matnou barvičku. Já, protože už ji mám starší tu barvu, tak ji musím rozdmíchat. Gotovo. To bude stačit, fakt. Ještě trošku, dobře. Ráda. Štětec. A jdeme barvit. Spousta z vás si teď může říkat, že ale tenhle ten strom, borovička, je vlastně dole, že jo, je tmavá a nahoře je světlá. To všechno doladíme, nebojte se. Tak, a teď když se pořádně podíváme, ještě tady to. Když se pořádně podíváme, nevím, jestli to na tom videu půjde vidět, jo? Spíš ne než jo. Tak ještě ten drátek, kde vykukuje, tak ho taky zamatlat tou barvou, jo. Protože nechceme, aby ten drát šel vidět, že jo. To vypadá potom hrozně. Lepší, když je tam ta hnědá. No, vydá. Super. Ale. Když si to přirovnáme k nějakému baráku, tak to vypadá v celku věrohodně. Dobrý. Teď to necháme zaschnout, tu první vrstvu barvy, a pak na to naneseme tu světlejší. Tak potom, co nám zaschne ta barva, tady na tom kmeni, tak si vezmeme tu světlou, mat 35, taky od Revelu. Otevřem si ji, samozřejmě nejprve promíchat, jo. Tak, otevřem si ji. Vezmeme si štětec, trošku ho namočíme, otřeme, až to bude skoro suchý, jo, ten štětec. Tak, potom si to vezmeme a začneme od zhora. Tak, jakože zesvětlovat ten kmen. Vůbec se toho nebojte. Tak a postupem dolů to bude to ubývat, jo, ta barva. Takže světlý to bude jen nahoře. A je to takový detail, ale ten tomu dodá ten punc, ten šmrnc. Jo? A teď vidíte, že vlastně, ono to na tom nejde moc dobře vidět na tom videu, protože je přesvětlený, nevím proč. Jo? Ale ten rozdíl barevnej tam je. A to zkusím trošku ještě zaostřit. Jo, lepší. Jo. Ono naživo to vypadá líp samozřejmě. Dobrý. No a stromeček je skoro hotový. Teď už jenom přestříkat tou matnou bezbarvou barvou. Teď si vezmeme barevný sprej. A fakt jako lehce, jo, nechceme na tom žádnou vrstvu. Lehce to nastříkáme.
A stačí. Opravdu to stačí, jo? Ještě možná tady ze zhora na tohle. Hotova. Bomba. Máme toho hotový. Teď vám ukážu, jak je třeba oproti tomu velký vláček, vagónek. Hele. Dobrý, ne? Takže si můžete udělat představu, jak velký ten strom vlastně je. Docela velký, viď? Tak, a teď si ukážeme, jak postavíme baráček. Takhle to vypadá, když je to hotový. No, vidíte, jak je to prťavonký. Baráčky já sám si navrhuju na počítači. Já totiž nejsem typ člověka, co by něco od někaď skopíroval. Takže veškerou grafickou práci si dělám já, pak si to vytisknu a pak složím samozřejmě. Takže jak na to? Prvním krokem je mít tyhle všechny věci. Takže lepidlo, Herkules, potom řezáček, nůžky, štětec, pravítko, pak nějaký ten dům, co si budeme chtít složit. Asi pro účely tohoto videa zvolím ten nejjednodušší dům, což je tenhle, aby jsme to měli rychle za sebou. Potom budeme potřebovat černou barvu a já, protože to chci mít hezký, tak jsem si ještě vytiskl na průhlednou folii okna. Takže ještě i tohle budeme potřebovat. No a teď jak na to? Tak první krok, vezmeme si nůžky. A já si tady vystřihnu, že chci tenhle baráček. Ano, koukám, jednodušší bude na stavbu tenhle, ale když už jsem řekl tenhle, tak uděláme tenhle. Připravte se na to, že to bude piplačka. Ještě jedna věc k těm baráčkům. Když si je vytisknete, tiskněte je na laserové tiskárně. Nikdy je netiskněte na ingoustovce, protože ingoustovka, když na to prsknete, potom na ten baráček, nedej bože, tak se vám to rozpije, ta barva udělá, jo? Ale u laserové tiskárny tohle to nehrozí. Takže doporučuji laserovku. Tak, já si to tady ořežu, postřihám teda. Tak. A teď jak na to? Takže vidíme, jak je to jako složený, jo? Nebo spíš rozložený. Z druhé straně nic není. Tak. Teď si to prostě budeme muset vystřihat. Jak tady vidíme tyhle ty malinkatý čárečky po stranách, tak to jsou čárky, které nám značí nějaký překlad. Jo, bude to tam prostě přiložený. Tady to znamená komín. Jo. Jak tak na to koukám, tak ten komín bude asi zvenčí na tom baráku. Já už si přesně nepamatuju, jak jsem to navrhl, protože tenhle barák jsem navrhoval, už je to asi rok zpátky. A až teď jsem se k tomu dostal. Tady to je střecha, tohle je vlastně střecha ze spoda, tohle to jsou zdi, to je jasný. A tady bude asi nějaký stání pro auto a cihlová zítka. Nevím, jak moc to tam jde vidět na tom videu, ale je to v celku detailní. Takže jdeme vystřihávat. Opravdu se obraňte trpělivostí, jo? Musíte mít jemné ruce, ale mě se ty ruce teď docela zrovna klepou. Tak. Začnu s tím samotným barákem. Tak. Asi bych to nejprve viděl tak, že si nařežu ty hrany, jo? Kudyma to půjde. Takže vidím, že hrana je tady. Jemně do toho řízněte, ne, že ten papír přeříznete vejpůl. To bys...
Po 5000 hodinách později. Máme to takhle vystřihaný hezky, takže můžeme pokračovat směle dál. Tady vidíte, že já jsem teda vystřihal i ty okna, jo? I okna jsou pryč. Tak. Teď, když to máme vystřihaný, si vezmeme barvičku. Takže barva. Otevřeme si ji, samozřejmě promíchat nejprve, že jo. Tak. Já tu černou barvu už mám hodně starou, takže to bude jako mazání medu, ale snad to půjde. No a velice opatrně si tu černou barvu naneseme semka také z té druhé strany. Proč to dělám? Protože já dovnitř budu dávat LED diodový světla. A když je to jenom papír, jo, je to tenounký, tak by se to prosvítilo skrz. A to nechceme. Jo, chceme, aby ty stěny zůstaly tmavý a prosvítaly jenom ty okna. Takže proto já to jdu teď nabarvit. Takže vezmu si tu černou barvu, trošku ji opucuju. A musím opatrně, protože když bych to nedělal opatrně, tak se mi to namaže tady z druhé strany taky, jo. Takže na to velkýho majzla si dát. Takže opravdu velice opatrně si jenom také ťupkovat. Takový pointillismus tady budeme dělat. Jo? Takhle. Jo? Takhle to budeme. A celý to budeme barvit. Takže jsme to nabarvili. Já tady mám také střížku vystřiženou. Taky nabarvenou, aby to neprosvítalo hořejškem. A tady můžeš vidět, jak to je nabarvený na černo i zevnitř ten baráček. Tak, teď přichází další operace a to jsou okna. Já jsem zjistil, že ten baráček bude hustější, než jsem si myslel. A to v tom, že tady vlastně, jak je ta zítka, tady to, ta zítka a tady to prostranství, tak vlastně až se ta zítka jako z toho postaví, tak nad tím bude takovýhle překlenutí ze skla. Jako zajímavý nápad jsem měl. Teď uvidíme, jestli to půjde vůbec vyrobit. Takže mám tady okýnka a ty si vystřiháme. Je to dělaný tak, abych já to mohl rozstřihnout vždycky po dvou, ty okna. Jo, abych nemusel lepit každý zvlášť. Takže první sada. Tak, a to. Teď si vyzkouším, jestli to na to teda pasuje. Mělo by to pasovat. Jasný, je to tam. Takže jdu nalepovat okna. Nejprve si jedu teda vystřihnout. Všechny. A můžeme jít lepit ty okýnka. Takže jsem si je všechny také vystřihal, tady je vidíte, potom tady a tady je to překlenutí. Tak. Vzhledem k tomu, že ten baráček se tady takhle v těch rozích ohýbá, tak kdybych si ty okýnka nechal tak, jak jsem je předtím měl takhle spojený, tak bych jen do toho vohnutí nemohl nalepit, takže je taková moje blbost, ale už jsem si je tady rozstříhal, ty, u kterých to bude potřeba. Tady to je jedna velká dlouhá stěna, tam to může také zůstat. Jo. Takže jdeme lepit. Tak schválně se nám to tam bude držet. Samozřejmě stačí fakt malinká kapička lepidla. Když si vezmete, jak je to malý, jo. Ještě to uchopit taky. No a zkusíme to tam přiložit a uvidíme, jestli se trefíme. Tak, vida. Jo, to šlo dobře. Paráda. Super. Hele.
No a takhle budeme postupovat u všech těch oken. Potom, co jsme si nalepili úplně všechny ty okna, tak já si to můžu začít ohejbat, ten baráček. Skládat ho. Takže to je první stěna, druhá. Jo, mám to předřezaný, takže to jde ohnout docela pěkně, jednoduše. Tak. Tady to taky. Jo, takhle. A pak se to spojí. Takže já si vezmu lepidlo. Lepidlo dáme sem. A slepíme dohromady. Je to fakt titěrná prácička. Už. A sami vidíte, jak já s tím zápasem. Ale výsledek bude stát za to. Super. Jo? A také se to složí potom celý. A pro dnešek máme hotovo. Teď tady můžeme vidět, jak ten baráček vypadá poskládaný. Já vám to přiblížím. Tak. Takovýhle malinký prcek to je. No vyjde. Celku se vyved, musím říct. Jsem rád. No a proč jsme to celou dobu barvili zevnitř na černo? Tak je z tohohle důvodu. Já jsem si tady vzal takové LED diodky. Zapnu si to. A teď můžeme vidět, jak krásně svítí jenom ty okýnka, jo? A až to bude na tom panelu nějakým, tak to bude hezky svítit v noci. Jo, a nebudou prosvítat ty zdi. Tak, a teď, když si to srovnáme vedle sebe, tak můžeme vidět poměry. Jo. Tak. No, není ten svět krásný. Paráda. Takže trada, pro dnešek máme hotovo. Tak, já doufám, že se vám dnešní díl líbil, že to pro vás bylo aspoň trošku poučný a příště se uvidíme zase u dalšího dílu, kdy si povíme něco o autíčkách na tohle měřítko, na rozměr 1:450. A bacha, ty autíčka budou pohyblivý a budou se hejbat kolem do kolečka, budou jezdit. Takže tak. Každopádně já na ty materiály, na ty malinký jezdící autíčka ještě furt čekám. Mají mi dorazit z Ameriky, tak uvidíme, kdy to dorazí, no. Každopádně už je to objednaný, už by to mělo být na cestě a já doufám, že to brzo dorazí. Takže díky moc za sledování. Když vás to zaujme, tak klikněte na odběr a můžete čekat, kdy se vám to tam zase odpinkne, že mám nové video pro vás. Takže děkuji za sledování a mějte se krásně.